Dnes si ukážeme, jak vytvořit animaci hladiny jezera. Klikněte na ikonu Open an existing image file. Vyberte obrázek a klikněte na tlačítko Otevřít. Klikněte na ikonu Start creating outline. Vybereme určitý úsek fotografie, kde chceme, aby vznikla hladina jezera. Máme vybraný úsek. Klikněte na ikonu Run Animation. Vyberte volbu Basic Ripple Only a klikněte na tlačítko Don't Show This Dialog Again, aby se stále nezobrazoval tento dialog. Chvilku počkáme. A už se objevila hladina jezera. Tuto hladinu můžeme různě modifikovat, upravovat. Může být hladina bez vln, anebo může být hladina s různýma vlnama. Velikost vln můžeme nastavit. Když se nám animace líbí, zastavíme animaci, klikneme na ikonu Resize Reduce Animation on Saving. Je to redukce velikosti souboru, který pak vznikne. A klikneme na jeden ze souborů, buď flash animaci, video animaci nebo GIF obrázek. Takže klikneme na flash animaci. Vybereme volbu Basic Ripple Only a klikneme na tlačítko OK. Klikneme na tlačítko OK a napíšeme jméno animace. A klikneme na tlačítko Uložit. Ponecháme parametry a klikneme na tlačítko OK. Animace se vytvořila, klikněme na tlačítko OK.